Ano. Haló? No, haló. Dobrý večer. No, kdo volá? Moje jméno je Jolanda. Dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takový kopičiny. Do toho robota. Ale ze straček můžete vytáhnout se. Teď nevím, o čem mluvíte. Byla jste zaražená, no. Nebo pán může být zaražený. Ale teď a nevím, toho nikdy nebylo ve vysílání. Co mi to je nějaký omyl, prosím vás. No, komu voláte? To není normální. Komu voláte? Koho voláte? Hodně budeš někde. Hodně vysoko míříš. Hodně si trpěl a hodně si hladoval. Milá a komu zlata, voláte? Tady vidím, že vy s tím alkoholem nikdy nepřestanete, protože vy s tou dušičkou hodně bojujete a vevnitř voláte o pomoc, protože vám jako dítě bylo hodně ublíženo a jste šáhla proti alkoholu, tohleto všechno je pro vás tabu. Vy se sama hledáte a vy se cítíte ještě v těle jako dítě, bych řekla 4 roky, mějte se hezky. No dobře, tak jo.